Zdravím dámy a pánové a vítám všechny fanoušky kariéry ve FIFA 21 za Sunderland u dalšího dílu a vítám vás opět po drobném časovém skoku do budoucnosti. Teď už ale přítomnost, dámy a pánové, nacházíme se téměř před koncem třetí sezóny a vypadá to velice nadějně. Vítám tady všechny, jak jsem sliboval a zmiňoval, tato sezóna druhá v Championship byla trošku urychlena, čili pokusil jsem se vše stihnout, odehrát a zařídit, vyřídit většinou mimo kameru. V půlce sezóny jsme měli předchozí díl, kdy jsme si shrnuli vše podstatné a zajímavé z té první části třetí sezóny. Nyní už jsme na téměř samotném konci této sezóny, která by mohla být tou, ve které se vydáme vstříc Premier League, čili našemu hlavnímu cíli, který se nám nepodařilo splnit v sezóně minulé, ale tady už to vypadá o poznání nadějněji. Ladislav Hájek, naše hlavní hvězda v této sezóně a věřím i do sezon následujících, padá mu to tam velice, velice dobře, zapojuje se do hry skvělým způsobem a má u nás, doufám, slibnou budoucnost. Tady vidíte ještě některé další statistiky střelecké ostatních hráčů, Hájek společně s Armstrongem, našimi nejplnějšími střelci. Co se týče nahrávek, tam je na tom skvěle především Kovalenko. Velice se daří i Olimu Godwinovi na hostování ve Stoke, 10 gólů, 9 asistencí, takže paráda, to je fajn. V podstatě pokavať se drží ten váš hráč na hostování v nějaké stejné lize, tak uvidíte aspoň jeho statistiky. A pokud je někde jinde, tak neuvidíte prd, protože FIFA to nesimuluje. Takže je fajn, když posíláte někoho na hostování, vybrat si takovou nabídku, která je ideálně ze stejné ligy, abyste to viděli. Ještě jednou vás tady všechny vítám, dámy a pánové, nebudu dále zdržovat a pojďme se na to vrhnout. Tak dámy a pánové, nejprve ještě nové tváře, které uvidíte v našem dresu nově působit. Povedlo se nakonec získat Liberata Kakáčeho, 35 milionů nás to stálo, ale je to skvělý krajní obránce a bude velkou a je velkou posilou. Následně nás opustil Marvin, kterého se povedlo prodat za velice pěkných 5,5 milionů do Salzburgu. No a z volného trhu nás teďka relativně nedávno ještě posílili Kennedy a Tahit Chong, ačkoliv jestli u nás vydrží i pro tu sezónu následující, pokud bychom postoupili, uvidíme, možná, že budou prodáni. Každopádně tohle jsou naše poslední posily, no a pojďme se podívat na tabulku. 44 utkání je za námi, Southampton je naprosto v pohodě na čele. Dva zápasy před koncem už mají jistý mistrovský titul a mají jistý postup. Nám dýchá na záda Bournemouth, který také společně se Southamptonem spadl z Premier League pro tuto sezónu a odvádějí velice dobrou práci, ale možná budou muset bojovat ještě trošku déle. My jsme přece jenom o kruček blíže tomu přímému postupu, abychom se vyhli playoff, ale jisté to ještě nemáme, protože ve hře je samozřejmě 6 bodů, náskok máme body 4, takže aby nás to zase v závěru sezóny nevypleskalo, tak jako v závěru sezóny předchozí a neutěklo nám to těsně nějak o skore nebo o bod a podobně. Takže musíme zvládnout poslední dva zápasy, čeká nás Ipswich, který je poslední a čeká nás také ještě, nemůžu najít našeho dalšího soupeře, tak snad jsem se díval dobře, duben ještě v květnu, že hrajeme, ano, ještě v květnu a hrajeme proti Huddersfieldu a Huddersfield, ten byl někde kousek pod námi, ti jsou na šestém místě, ti bojují o playoff, takže to bude také zajímavé. Společně s námi je celkem vysoko i Birmingham, který nás právě okradl loni o playoff, takže uvidíme, jak to vše dopadne. Dva poslední zápasy před námi, držte palce dámy a pánové. Jeden Houston dámy a pánové, jeden z našich golmanů, mladý 18-letý skotský golman, který byl v minulé sezóně na hostování, velice pěkně se nám rozvíjí a svými velice dobrými výkony si poté, co dostal šanci, postupně říká pomalu o místo jedničky a chytá teď častěji a častěji, tak uvidíme, jak to půjde dále. A mrkneme i na nějaké další hráče, trošku si je představíme, abyste tady viděli, jak vypadají. Tady ještě jednou tady Liberato Kakáče, levý krajní obránce, 22-letý Novozélanďan, 4hvězdičková slabší noha a velice dobře je na tom rychlostně, má také super mrštnost, dobrou vytrvalost, výdrž, sílu.
Není na tom špatně, co se týče výskoku ve všem, velice nadprůměrný. Jak vidíte, jo, spousta jeho atributů je hodně vysokých. Skvělé centrování, dlouhé přihrávky, krátké přihrávky, dribbling, kontrola míče, obranné povinnosti a obranné schopnosti také velice dobré a stále se může ještě rozvíjet, takže určitě parádní posila. No a Donnarumma na obra, už jsme se myslím dívali minule, Alessandro Donnarumma 200 cm, 81 kg, pěkně se nám také zlepšuje a stává se důležitou součástí našeho týmu. Z těch úplně nových hráčů, které neznáte, je tady Kennedy, 27-letý Brazilec, levé křídlo, 4hvězdičkové triky, taková lehce nadprůměrná rychlost, nic extra, jinak velice technicky dobře vybavený, super dribbling, dobré přihrávky, i střelba není špatná v jeho podání, takže tady je Mr. Kennedy a tady je Tahi Chong, levý pravý záložník nebo křídlo, chcete-li. Ten ještě musí hodně zapracovat na své hře, má tam spoustu nedostatků, ale také dost světlejších stránek a rychlost, mršnost, dobrá vytrvalost, předvídání a tak dále, 4hvězdičkové triky, takže také by nemusel být časem špatný hráč. Láďa Hájek nám roste, Láďa Hájek se nám zlepšuje, ani by to už asi nepotřeboval, protože jeho schopnosti a vlastnosti jsou dechberoucí. Posuďte sami, viděli jste je už předtím, ale ještě se nám stále zlepšuje. Jsou určité věci, na kterých ještě potřebuje zapracovat, určitě by bylo fajn trošku ještě vyšší voleje a zakončování a přesně na tom také maká podle rozvojového plánu, který mu v tréninku jsme nastavili. Reakce jdou také nahoru, pár slabinek tam ještě je, ale jinak je to prostě neuvěřitelný hra. Je to tady předposlední utkání sezóny, dámy a pánové, držte palce, pokud by se nám podařilo vyhrát, máme to ve svých rukou a už nás nikdo o ten postup nemůže obrat. Měli bychom přímý postup. V případě remízy nebo prohry se bude rozhodovat v posledním utkání, protože tam bychom to ještě jisté neměli. Bude také záležet na samozřejmě souběžně hraných zápasech. Tady už je Mr. Hájek. S Armstrongem vytvořili velice dobrou dvojici, dobře si rozumí, dobře se doplňují. Minulé sezóně jsme Armstronga používali spíše na hrotu. Teď útočí především z té levé strany. Tady je Ládík. Česká hvězda. Brzy by mohl rozzářit trávníky Premier League. Tak uvidíme. Na závěr sezóny jsem si dokonce vzal i sako. Už tam nelítám v trenkách a v dresu. OK. Tady Mr. Houston. A obr Donnarumma. Z něho opravdu musí jít strach, když s míčem jako soupeř útočíte a najednou se tam zjeví takovéto monstrum. Sestava stále stejná, důvěřujeme jí, funguje nám celkem dobře, netřeba měnit, co funguje, si myslím. Tady tedy naše sestava, no a dámy a pánové, pojďme na to. U míče Kovalenko, předáváme doprava, Garcia Marin se postupně také zapracovává moc pěkně. Tady Liberato, Herc, Kovalenko napadán. Nemusíme někam spěchat, nemusíme být zbrklí, Armstrong přebírá míč na křídle, zkusí rychlostně se prosadit a jde mu to velice dobře, teďka by to chtěl, škoda, že to nešlo dříve, ten center, ochlopíček dříve, protože jsem tam myslím viděl Kovalenka nebo Hájka, kteří si tam nabíhali na středu 16. Tady ještě jednou pohled na tabulku. Bournemouth nás zajímá nejvíce, jak se jim bude dařit v tom souběžně hraném utkání, teda myslím si, že se hraje souběžně. Tohle propadlo. A tohle je penalta, která se bude kopat, pokud jsem viděl dobře. Tady ještě jednou vidíme tu situaci. Cože? Však se to té ruky ani nedotklo, co to byla zase za kravina, pro boha. Bože můj, to byl nějaký úplný nesmysl, neviděl jsem tam ani faul, ani ruku, to byla naprostá blbost. Ládík
není na sportovní. A Ladík má dostatečné kvality na to, aby nám, doufejme, vybojoval výhru i bez pomoci kapříku. Slibuju, že jsem rozhodčímu nic do kapsy před zápasem nedával teda. Teď toho budu litovat, ty vole, už to vidím. Jak nakonec zase nepostoupíme a tenhle gol mi bude třeba chybět. 100 výher v kariéře? Jakožto manažer Sunderlandu? Tak to je paráda. Takže tohle by mohla být 101. doufejme, načneme druhou stovku. Tak o tom jsem ani nevěděl, tak to je zajímavé jubileum. Tak jsme se vrátili v pravý čas, teď nás ale tady Ipswich trošku motá. Wow, tam už to zavánilo faulem. Tady to ten hráč přehnal. Myslím si, že kdyby nebyl takový sobec a netahal to až do kuchyně. Kdyby to byl ale gol, tak samozřejmě to bude gol, na který se jen tak nezapomíná. Ale myslím, že tam měl několikrát příležitost nahrát lépe stojícímu spoluhráči. Kakáče to dobře zvládl, poslal do bezpečí Hertz, tradičně perfektní pressing a získává nám míč tady. To bude Hájek, který byl zastaven. Pozor, Tomčák, dobrá defenzivní práce. Nesmíme moc vystupovat, já mám tendenci vystupovat z té obranné linie a napadat, ale někdy to není úplně ideální, ale Ipswich nás zatím výrazně přehrává. V podstatě se nejde dostat k míči, tak pěkně si to pokrývají, tady už byl faul. Škoda, teď tam Donnarumma vletí, ale Bishop to přesto nějak udržel. Jackson zkouší pálit, ale tohle branku neohrozilo. Naštěstí vystřelil, já už jsem se bál, že udělá tu jeho tradiční zasekávačku. V podstatě nezastavitelnou. Dobře tady Hertz s Armstrongem a teďka to uděláme rychleji než předtím. A Ladík posílá míč vedle, ne do sítě. Tak to nemá ve zvyku, tak to zakončovat, no bylo to těsné. Ale nesedlo mu to, bohužel. Golman velice dobře zmenšil ten střelecký úhel, já už jsem tam potom neměl dostatek času na nějakou trošku třeba lepší, techničtější střelu. Takže se to v té rychlosti napálilo a bohužel to golem neskončilo. A teďka budeme zase půl hodiny pod tlakem soupeře, teďka se mi nějak divně přepínali hráči. Pozor. No jasně, tancujte kolem nás, běhejte si tady, přihrávejte. Centr Kovalenko, který tam teďka dělal stopera. Na chviličku se zase vysvobodíme, Dembele mine míč. Nidem. No tady vyloženě budeme hrát na protiútoky a ten by mohl teďka přijít. Dembeleho přihrávka nebyla špatná, jak to udělal dobře, teďka tam má Dembele tím pádem hromadu prostoru. Opět se ženeme kupředu, Dembele, tohle je možná příliš. Já jsem vůl. To měla být střela Dembeleho. Nebyla to špatná volej, ale příliš prudká. Já jsem prstem nevěděl, co dělat. Já jsem se během zlomku vteřiny rozhodoval mezi střelou, přihrávkou a zasekávačkou a nakonec jsem zmačkl něco, co jsem ani nechtěl. Tenhle centr nebude přesný, ještě teďka my tlačíme pro změnu, dobře tam Kakače napadá, ale Hertz se k tomu nedostane, znova Kakače dobře vybojoval, teďka si to tam kluci nepředali ten míč, ještě tlak pokračuje, Dembele musí to tady, ježišmarja, komu to tam předával, Garciovi Marinovi, který pálí a Hertz chytá, no tak 20 minut nás Ipswich motal, ale teďka jsme se dostali do tlaku i my, wow, Donnarummu složit k zemi, to není jen tak, že se to tomu hráči povedlo, i když to spíš udělal Donnarumma sám. Pojďme zpátky, no, anebo ne, dobře napadejme. Hertz to tam zkouší krásným pasem, to je Ladin. Ty vole, to snad není možné. Já si nesmím natáčet, protože jakmile já natáčím, tak Hájek prostě v životě nedá gol. Jak mu to tam padá pravidelně. On se, to je stydlína si, dámy a pánové, on co stydí?
On ví, že natáčí momentálně na YouTube a nejde mu to, prostě mu to nejde. Armstrong tady perfektně zpracovává Hájek, také dobrá práce. Kovalenko by mohl zkusit vystřelit, ještě tam bude Hájek jako první a je to tentokrát gol. Hájek posílá míč do sítě, konečně po čtvrtému to tam padlo. 5 minut před koncem poločasu se dostáváme do vedení. Někde mu to chviličku trvá, on se nějakou dobu zastřeluje, ale většinou dříve nebo později ten míč do té branky dostane. Tentokrát pěkně k tyči. Stále je to mladíček, na to musíme myslet, stále je to mladíček, takže zkušeností ještě nemá mnoho. Jeho 18. ligová trefa v sezóně. Teď je to na Ipswichi, aby s tím něco udělali. My to hlavně pojďme udržet do konce poločasu. Napadáme Wolfenden. Myslím, že to Dembele tečoval, ale přesto to jde na Edema. Velice trpělivě na nás jdou. Teďka to tomu hráči málem uteklo, ale se štěstím to nezískal náš hráč. Tady tohle je práce pro Donnarumu. Našeho Řízka Armstrong, mohli bychom ještě dopředu. Hájek si vymění s Armstrongem míč, tak jako už mnohokrát v této sezóně. Stále ještě Armstrong. Patička na Kakáčiho, ten tam pošle centr, nepošle tam centr, bude to out, nebude to out. Rozhodčí už nechce nic dalšího vidět v tomto poločase. Jdeme do šatem. Zatím až na nějakou zhruba plus minus 15-20 minutovku, kdy jsme se nedostali v podstatě z vlastní 16. Tak to výkon nebyl špatný. Hlavně jsme dali gól a teď pokračovat. Bournemouth vyhrává, takže to není dobré, ale pokud vyhrajeme, nemusíme se na Bournemouth ohlížet, takže bojujeme dále. Oh, pěkný pas, nenajdeme. Donnarumma ale připraven, no tam několik dalších spoluhráčů, kteří už se tam stavěli do dobrých pozic, ale náš stoper si s tím poradil. Tady ale docela sváteční událost. Herc ztrácí míč, což nemývá ve zvyku. Tyvo, držení míče, jestli jsem viděl dobře, 65% Ipswich, no, viděli jsme to v průběhu poločasu. Topčák dobře, ale Herce k tomu nedostane. Ipswich opět zase předvádí tu svou tiki-taku, ale jim to zatím prdplatné, kromě toho, že drží míč teda na svých kopačkách. Kovalenko, Dembele si tam zabíhal, ale nenačasoval jsem to správně, teďka si kluci vymění míč pěkně, Kovalenko to zkusí nečekaně z úhlu a Erdli vyráží na rohový kop. To nebyl špatný pokus. A jak nečeká jenom osamocen prostě na hrotu celou dobu, ale umí se zapojovat do akcí, umí si seběhnout, teďka to předvedl, kdy tam dobře připravil tu šanci pro Kovalenka. Edwards na trávník, Lancaster jde dolů, 60. minuta, my zatím nestřídáme, rohový kop a dobře mířený na tom, čeká, je to gol, tak to je snad poprvé po dvou sezónách, kdy se prosazujeme z rohového kopu, je to Ládin, který tam trošku nečekáně teda zahrával ten rohový kop, ale zahrál ho dobře a tady Tomčák nebyl moc těsně hlídán. Mohl si tak docela pěkně naskočit, zamířit. Nejbližší hráč byl tak půl metru od něj. To se stává málo kdy. Vyskočil teda brutálně. Lešek Tomčák. Jeho první branka. A na dlouhou dobu poslední branka z rohového kopu, protože tohle se opravdu podaří tak mně osobně, tak jednou za dvě sezóny opravdu. Dvoubrankové vedení, to by nás mohlo trošičku uklidnit, ale hlavně bojovat dále. Bishop, Ipswich teď bude možná trošku zaskočen. Na to, že to jsou poslední a nejhorší tým celé ligy, tak jako nehrají vůbec špatně, nedokáží se dostat do nějaké vyložené šance, ale
kombinují skvěle a dělají nám problémy. Ale naše obrana zatím spolehlivá. Tady čerstvý Edwards, který se dostává kupředu. Budeme muset dávat pozor, co ještě vymyslí. Přece jenom stačí jedna branka, snížení a už mohou začít pracovat nervy. Dobře, Armstrong. Řešili jsme to a skip byl obranou míč, ale Jackson si pomáhal, myslím, příliš vehementně rukama. Rozhodčí to viděl. Takže jsme u míče, Kovalenko na Dembeliče. Ten prokličkoval, ale už se nepochopil s Kovalenkem. Škoda, škoda. Výjimečně vyšla nějaká klička. Kovalenko na Garciu Marina, ten tam posílá míč, budeme tam mít hráče, ale... No, myslím, že to, co se stalo na tom, při tom rohovém kopu, už se nebude jen tak opakovat. Centry prostě... Nejsem schopný je dostat na hlavu našim hráčům. Donnarumma, ten se s tím nesmí párat, musí na to jít ostře. Edward se vyhnal. 15 minut do konce. A tohle je, dámy a pánové, možná 15 minut, které nás dělí od postupu do Premier League. Ladin ve velké šanci. A je to gól, 3-0, myslím si, že to je naše. Ladin zvyšuje na rozdíl 3 branek a už Ipswichi nezbývá dostatek času, aby s tím něco mohli udělat. To by se musel stát zázrak. A ať už Bournemouth zvládne ten jejich zápas jakkoliv, minimálně 4-bodový náskok mít budeme a to znamená, že nás nikdo nedokáže sesadit z druhé příčky. A druhá příčka znamená co? Otázka za 50 budišťáků. Druhá příčka znamená přímý postup do Premier League. V minulé sezóně nám nejenom, že utekl přímý postup, v minulé sezóně nám utekl i alespoň šance na postup přes playoff. Tuto sezónu už ale s větším množstvím zkušeností a trošku silnějším kádrem to zdá se dopadne lépe. Dembele ještě zkusí na Hajka. Oh, ten se tam srazil s Erdem, golman ještě mimo své území. Protože Ipswich už se trošku sesypal, přece jenom asi jsou zvyklí na něco podobného v této sezóně. Vzhledem k jejich postavení v tabulce. A to už je potom i o psychice. My už si to teď pojďme užít, dámy a pánové, nedostat gól ideálně. Houston by si to za solidní výkony v poslední době zasloužil, čisté konto. Tady ještě pozor, Donnarumma nepustí toho hráče přes sebe, nakonec to nějakým zázrakem dokázal. Ale tahle střela skončila těsně mimo. No a ještě na závěr střídání. Do hry se podívají Gooch, Chaplin a Nelson. Střídá i náš soupeř. Ten poslední zápas, myslím, hrajeme... Ty vole, co to bylo? Ten poslední zápas, myslím, hrajeme venku, takže... Rozlučka s diváky. Connor... mě trošku nepochopil. Já jsem chtěl přihrávat do běhu na křídlo a on to posílal na toho hráče blíže. Jinak z toho mohla být pěkná akce. Ta se ale... neodehrál a teď ale Tomčak dobře vybojoval. Chaplin tady s Nelsonem, Nelson si počká, nahraje do běhu Connorovi, ten to tam zkusí poslat, tady je Nelson, který pálí z voleje a to mohl být další gol. Hardy má ještě radost, přece jenom předvedl super zákrok, ačkoliv to teda jeho týmu teď už moc nepomůže. Ještě rohový kop závěru utkání, Hájek hledal tam opět Tomčaka. Ale tento, ne, to byl Armstrong, tuším. Gooch. To není špatný míč, Nelson tam číhal na vzdálenější tyči, ale bylo tam také hromada hráčů v modrém. A je to tady, dámy a pánové, je to tady, poslední vteřinky. Rozhodčí právě ukončil zápas a je to naše. Výhra 3-0 proti Ipswichi znamená obrovskou radost na tribunách, protože po gólech Hájka a Tomčaka jsme si zajistili tímto výsledkem kýžený postup do Premier League. Mistrovský titul bohužel nezískáme, ten nám ukradl Southampton, ale ačkoliv to bude možná trošičku mrzet, myslím si, že to výrazně přebije radost z postupu, radost z toho, že jsme dosáhli toho, co jsme chtěli dosáhnout,
toho, co jsme nedokázali v minulé sezóně. Konečně je to tady. Zasloužil se o to celý manšaft. Zúžili jsme relativně ten kádr, dost hráčů odešlo, mnohem více hráčů odešlo, než přišlo. A už potom většina hráčů stabilně hrála, pěkně se střídala, aby nedocházelo ke zraněním. A sezóna ještě není u konce. Zbývá nám jeden zápas, ten si musíme maximálně užít. Ale jedno je jisté. Premier League třese. Sunderland se vrací zpět. 11-3 na střely, ale 33-67 držení míče. Tak to je totální masakr. Skvělý výkon od všech našich hráčů. Pochvala. No, tak doufám, že ty otázky se budou týkat toho důležitého a nevymyslíš si nějakou kravinu. Je na místě pogratulovat, vybojovali jste si postup. Jak moc vás těší jeho jistota, když vám stále zbývá odhrát několik zápasů. No dobře, tak jsme zpátky. Už jsem byl docela nadšený z té otázky, v závěru si to zase ten reporter zkazil. Zbývá nám jeden zápas, ne několik zápasů, ale budiš, jsem nadšený z postupu. Je to základní kámen pro budoucnost. Gratuluji sice klukům, ale zvolím tuhle možnost, je to základní kámen pro budoucnost. A věřím, že budeme na těch dobrých výkonech stavět v sezóně příští o ligu výše. Doufejme. Dnešní výsledek zásadně snížil vaše... Ty vole. My jsme titul dávno prohráli, neměli jsme šance, nikde se nestala chyba, nebo stala se chyba v tom, jak ses vyspal asi, nebo co si snědl před tím rozhovorem. Každopádně, jsem na kluky hrdý, titul nám sice utekl, ale hlavně nám šlo o postup a to jsme zvládli. Co se dá dělat? Pár zaváhání tam bylo, ale Southampton hrál prostě skvěle v této sezóně. A jak za hrdinu? Ano, tak jako téměř v každém zápase, působivý výkon. Doufám, že nám ho nikdo nebude chtít vyfouknout. No jistě, jistě vedení, naštvané, že neplníme plán. Správné načasování, správně jste si to načasovali. V momentě, kdy jsme vybojovali postup do Premier League, tak místo gratulace mi pošlou zprávu, že neplním plán. Fajn. Tady je, dámy a pánové, pohled na tabulku po 45 zápasech. Southampton 108 bodů, pro nás bodů 100. Bournemouth tedy o 4 body méně, i kdyby vyhráli a my bychom nakrásně prohráli v posledním zápase. Tak, je to naše. Bournemouth tedy třetí, má obrovský náskok před Birminghamem, takže ještě se ale bojuje o to poslední postupové místo do playoff, stejně jako v minulé sezóně. Teď to tady bude ale vyloženě mezi Huddersfieldem, Blackburnem a teoreticky i Nottingham Forest, čili tato trojice. Nottingham Forest ještě také vlastně může skapat, ale mají lepší skóre než Huddersfield, takže to je asi už malá šance, ale uvidíme, jak to kdo zvládne. Nás čeká zápas právě proti Huddersfieldu, tak my už to máme jisté, ale samozřejmě jim to nevypustíme. Nikomu nenadržuju, nikomu z těch týmů to nepřeju více nebo méně. Prostě hrajeme naplno, schválně určitě neprohrajeme, ale je to zajímavé, no, že se takhle... A pozor, ale Huddersfield má o zápas méně, takže oni to možná můžou zvládnout i bez nás, bez naší pomoci, tak uvidíme. Stoke City, kde momentálně máme na hostování Goodwina, má zájem o našeho golmana, nabízejí nám 3 250 000. Naschledanou. Nesouhlasím. No a máme tady zprávu Jadena Willise, který je momentálně v České republice opět po drobné pauze. Joachim Král, z něho žádná hvězda nebude. Jarda Kříž, golman. A také nic moc. Aurel Němec. Aureli, měj se hezky. Radek Malý, další golman a samozřejmě nejlepší z těch juniorů, které tady vidíme, a je to opět golman. A 1 200 000, takže ten musí být někde kolem 60, bych typoval. A tak jako podepíšu ho, no, už jich fakt máme tolik, že opravdu je není kam dávat ty super nadějné golmany. To mi připadá až nějaký bug, jak strašně často se tady golmani objevují, velice dobří a hráči do pole minimálně, a s Tomášem Sedláčkem se rozloučíme. Juniorku jsme protřídili trošičku, někteří šli o dům dále, tady je to, co nám aktuálně v ní zůstalo. A když to sradíme podle celkových schopností, tak nejvýše je na tom Martinho Lobo, 17-letý golman,
66, už teď 17, potenciál až 86 možná. Potom Granero Jesus, David Knight, Radek Malý, kterého jsme právě vylovili, 61, až tady možná 94, Sergio Martín, Agostinho Guterres, Christian Granero a Gil da Silva. Tradiční nesmysl. Skvělá forma, super výkony, zajistili jsme si postup do Premier League a Kovalenko mi tady tlumočí, že je v kabině velká nespokojenost, protože se nám nedaří. Určitě. Vůbec se nám nedaří. Jenom jsme si vybojovali postup do nejprestižnější, nejlepší, nejvýnosnější finančně fotbalové ligy na světě. Ale jinak se nám nedaří, kromě toho. Kámo, chtěl bych to říct, ale nasral bych ho tím ještě více. Vyřeším to. Dostanete nějaké prášky, dám vám čísla na nějaké psychiatry a podobně a vyřešíme to, nebojte. Tak se nám to suklo na 45 zápasů, takže Huddersfield tedy, tam nám přituhuje Nottingham Forest 77, Huddersfield 77, Blackburn 75, takže tyto tři týmy teda to mají ještě hodně na ostro. Hrajou proti sobě třeba, mají to vzájemný zápas. Nottingham Forest hraje s Millwallem a Blackburn hraje s Cardiffem, takže ne, každý své utkání, no a Huddersfield tedy s námi, tak uvidíme, jak do toho zasáhneme. No dámy a pánové, do posledního utkání nastoupíme v takové trošičku experimentální formaci, zkusíme něco trošku jiného, co jsme ještě nezkoušeli. 4-2-3-1, ta užší varianta, a do sestavy nasadím hráče, u kterých si nejsem jistý, nebo ne všechny, ale dost hráčů, u kterých si nejsem jistý, třeba jestli u nás budou mít místo nebo ne, jestli dostanou šanci nebo ne, jestli je prodám nebo ne, takže mají šanci se teď předvést, ukázat. Jovanovič, Kennedy, Jones, Chong, Rodriguez, Matheson a tak dále, takže uvidíme, naše hlavní hvězdy si odpočinou. Ačkoliv se o nic nejedná, dámy a pánové, pojďme si to společně užít, alespoň ti, kteří už jste to po radostném uspokojení z postupu nevypli. Sledujete dále. Ačkoliv nám o nic nejde, Huddersfieldu jde o zatraceně mnoho. Tak uvidíme, co předvedou. My samozřejmě budeme bojovat také na krev. Spousta hráčů v základní sestavě si může tady v tomto utkání s super výkonem říct o svou šanci v Premier League v nadcházející sezóně, nebo naopak mě donutit k tomu, abych je prodal špatným výkonem. Takže uvidíme tady sestava našeho soupeře, naši sestavu jste před chviličkou viděli, takže pojďme se na to vrhnout. Huddersfield utkání zahajuje z nějakého divného důvodu. I když oni mají červené dresy a my takové tmavě modré, tak z nějakého důvodu tak prostě červeno-modrá kombinace u nás i u nich, i když je odlišná, se mi periférně trošku plete, nevím proč, ale není to strašné. Pozor, Brown sežene dopředu. Pritchard přes Jovanoviče neprojde. Ten hraje stabilně pěkně, takže jako u něj se až tak nějak nebojím, že by šanci v Premier League nedostal. Pozor na to, pěkný míč, ale myslím si, že je příliš dlouhý. Pěkné přenesení, tady už je Tai Chong. S ním se mi nikdy moc dobře nehrálo, ani v Pro Evolution Soccer, ani ve FIFA, uvidíme co ve FIFA 21. Zatím ještě příliš příležitostí neměl, tady kluci to sehráli docela pěkně, tady je Kennedy, který může zkusit propálit golmana, ale nezadařilo se mu to. Myslel to ryšácky, že to půjde dolů k té blížší tyči, když to golman možná čekal spíše, že se ho bude snažit obstřelit. Ale chtělo to trošku lépe zamířit. Sebas, poradil si tam s naším hráčem, musím se vrátit. Kdybych se přepl, tak myslím, by byl o osudu zpečetěno a Rubiáš Chávez velice dobře, ten má také dobrou rychlost, takže by mohl ten vybojovaný míč, ježišmarja. A také má, zdá se, příliš silnou nohu, protože tahle přihrávka do běhu byla asi určená na nějakého diváka. Chong se tady pěkně vrátil a no, vybojoval míč, následně jsme ho ale zase ztratili. No je vidět, že Huddersfield
jde do toho opravdu pěkně naplno. Tohle byl faul RMBho, bude se pískat. Pojďme si pohlídat. Ty hráče, Herc, dobře. Tady nebude vůbec nikdo. Pouze Pritchard, který to tam uklízí, teďka se tam pokopali. Brown a skvělý RMB, ale ruka. Ruka, opravdu v každém zápase. Bez toho by to nešlo. Zajímavé tetování má Kennedy tam. Otisk rtu. No, RMB prostě dělal skluz po zemi a měl ruku tak nějak prostě, jak to přirozeně během toho pádu prostě šlo. A trefil ho ten míč, lízlo ho to Sebas. Zkusíme doleva a je to tyč. Tak dopadlo to dobře, i když Sebas tady ještě mohl mít další příležitost. Nakonec jsme vybojovali. Ty vole, a Chong si tam jako, já nevím, jestli si tam četl na mobilu něco, ale vypadalo to, že neměl moc zájem o ten náš protiútok. Ještě se tam možná dostane k další příležitosti. To není úplně nasazení, jaké bych očekával. Pokud si chce říct o šanci Premier League, akci jsme nedotáhli do úspěšného konce. Naopak na druhé straně přetažený míč. Jones, Rodriguez, zbořen, dostal bodyček. Přímák, že bychom to zkusili, vy jste mi říkali nějakou radu jak na to a já jsem zase ty vole zapomněl. A jako nemířilo to špatně. Ale ta prudkost zase. Opravdu mi připadá, že pokaždé co kopete, tak to, jak vy jakoby držíte tu prudkost té střely u toho přímáku, že to je pokaždé úplně jinak. Teď jsem to držel úplně hodně dlouho oproti tomu, když jsem měl přímák naposled. A přitom to zas byla jenom taková šudlička ušmudlaná. A to kolečko jakoby bylo takové mrňavé, což značí, že to asi tam ta prudkost nebyla velká, protože tím pádem byla lepší přesnost, ale no, kol to nebyl, tady na druhé straně možná. Povalen k zemi hráč soupeře, dlouhá výhoda, už je po výhodě a s tím se nedalo nic dělat. Perfektně si to tam ten hráč zasekl a poslal míč do sítě. Tohle je pro mě prostě největší peklo, se kterým se absolutně nedokážu nějak vyrovnat. Zkoušel jsem používat stínování, zkoušel jsem nedělat vůbec nic, zkoušel jsem používat prostě jako ostrý pressing a prostě i s pomocí sprintu prostě všechny možné varianty defenzivní, ale ničím nedokážu vyzrat na to, jak oni si tam vždycky udělají nějaké ty zasekávačky a na patníku tam dělají ty přešlapovačky a úplně si vás tam vyklíčkují, vymíchají vždycky. Wow, a jeho 18. gol. Tak tomu to střílí v této sezóně také velice pěkně. A teď možná posílá Huddersfield do boju o Premier League tímto gólem. My to ještě samozřejmě nevzdáme, ale pokud ten výkon nezlepšíme, tak to Sunderland zvládne. Dobře to teď kluci vyřešili, teďka si tam ukazuje. Nevím, kdo to byl, Jovanovič, ale bohužel ten centr doběhu nevyšel a tady už jsme to totálně zmastili. Přišli o míč a je tady konec poločasu. Blackburn vede i Nottingham Forest vede, takže všechny tři týmy, kterým jde o ten o to playoff, tak vedou. Takže tím se nic nemění, navíc vedou stejným gólovým rozdílem. Ale... Dával jsem přihrávku na křídlo a prostě na poslední tisícinku vteřinky mi tam ten hráč strčil nohu a nic z toho nebylo. Dobře, tam Matheson pohlídal toho hráče a znepříjemnil mu tu situaci. Herc to tam zkusí propasírovat, tady jsem příliš riskoval. Byla tam skulinka, dalo se tam přihrát samozřejmě s prudkým pasem, ale nepovedlo se. Tak pokračujeme. V bídném výkonu Jovanovič skvěle, to je zatím asi nejlepší hráč.
A to byl Kennedy. Má modré kopačky, jak mě trošku zmatl. A tohle není vůbec špatný míč, ještě Chong zpracovává a pálí. Tohle byla naše první velká šance v utkání. Končí mimo. Kennedy dobře. Hertz pěkně doběhl na Kennedyho. Ten by to mohl poslat zpět na Hertze. Neprošel ten míč. Ještě tlačíme. Teďka posledních 5-10 minutek hrajeme trošku lépe. Ale soupeř se osvobodil. A tohle vypadá nebezpečně. Benza. Co tam teďka? Ty vole, Houston. To vyrazil na tyč. Tak teď jsme měli víc štěstí než rozumu. Rice posílá Chonga. Bude tam také Jones zabíhat. Chong to tam zkusil poslat, ale bídně. A je po akci opět. Pěkný míč od Rodrigueze na Kennedyho. Jones se tam prodíral kupředu. Hertz. Nemá kudy, nemá kam. Má tu Kennedyho. Ten dobře. A ne. Ocentrovat se nedá a když už se vám podaří ocentrovat, tak stejně je po srandě. To byl takový rychlý. Tyhle, kde máme hráče nějaké? A ještě Jones zkusí napadat a bude z toho odkop. Velká šance Diakaby. Nádherně přiloboval našeho golmana. Myslel jsem, že ho zaskočím, že rychle proti němu vyběhnu a že buď zazmatkuje, nebo vystřelí, nebo něco udělá. Diakaby naprosto mistrovským způsobem přiloboval našeho golmana. Huddersfield je blízko výhry a možná šanci na playoff. Dobře, Jovanovič, ale Hertz to zprasil, nevím proč přihrál soupeři. Nevadí, teď ale vybojoval. Kennedy zkusí poslat dopředu Jonesa, který je rychlý, ale bohužel není rychlejší než ten obránce, který ho tam ještě navíc přidržoval. Je tady konec utkání, za chviličku to rozhodčí ukončí, tady už nám myslím asi nedá příležitost. Ještě jedna šance, přece jenom ano, ale tahle přihrávka byla tragická. Stejně jako byl tragický celý náš výkon v tomto utkání. Naštěstí nám to může být úplně jedno, protože jsme postoupili už v minulém zápase, o nic nám vůbec nešlo. Některým hráčům ano a třeba takový jako Jovanovič vedli super práci. Někteří jiní mě příliš nezaujali a nepotěšili. No uvidíme, jak to dopadlo pro Huddersfield a ty ostatní celky, které tam šly do té bitvy o playoff. Náš poslední zápas sezóny. 4-3 na střely pro Huddersfield. Lepší také držení míče, tady hodnocení našich hráčů. Wow, RMB 5. On myslím byl ten, koho nastřelil ten míč, po kterém se kopala ta penalta. Wow, dost hráčů 5, to jsem dlouho neviděl, ale tak moc lepší známky jsme si nezasloužili, to je pravda. Finanční prémie pro náš klub za postup do Premier League 8 milionů 400 tisíc. Mi připadá trošku málo, vzhledem k tomu, jaké brutální sumy jsou tam za televizní práva a tak dále. Ale tohle je spíš jako bonus za umístění v lize v Championship na druhém místě. Spíš než by to mělo co dočinění s Premier League. Ale každý milionek se samozřejmě hodí. No a tady už je finální pohled na tabulku Huddersfieldu. To přeci jen stačilo. Blackburn zdá se to nezvládl. Remizoval 1-1 s Cardiffem. A tak se do playoff podívá Huddersfield, Birmingham a Nottingham Forest. A Birmingham po druhé za sebou. Z 6. místa na těsno na poslední chvíli v posledním kole se o tom rozhodlo. Ale my jsme tentokrát na místě druhém, nikoli na místě 7. Takže postup je náš, postup je jistý. Yes! Tady ještě zbytek tabulky, dámy a pánové, jak to dopadlo. Norwich další, docela bídná sezóna, velké zklamání. Cardiff 16. Derby County 17. také zklamání určitě. Preston, Rotherham a Ipswich, ti na tom byli ovšem nejhůře. V rychlosti se mrkněme, jak to vypadá, co se týče našich hráčů a jejich celkového momentálního hodnocení.
Takže tady vidíte, že nejlépe na tom Rodriguez, Armstrong, Hayek, Kakače, Kovalenko, Kennedy, Ulreich. A tady vidíte zbytek, můžete si to když tak stopnout a podívat se na koho, kdo vás třeba nejvíc zajímá. A jejich progres třeba a tak dále. Tady jsou hráči, kteří jsou na hostování a Romero se především zlepšil o 7 bodů. To ze FIFA 21 není až tak obvyklé, v minulém ročníku by to bylo tak jako nic moc nebo průměr, ale o 7 ve FIFA 21 to je dost. V Central Cordoba je na hostování Fernando Romero. Tady celkové statistiky, Ulreich, Kovalenko, McMillan, Hertz, Armstrong a Nelson nejvytěžovanější hráči. Co se týče střelců, tak Hájek naším nejlepším střelcem této sezóně, 19 gólů, 2 asistence, super práce, potom dlouho nic, Armstrong druhý a Goodwin toho nepočítáme, ten je pryč a nevybojoval to u nás ty góly, Kovalenko 8, Rodriguez, Chaplin, Nelson a další hráči po 5, 4 a tak dále. Co se týče asistencí, tam je na tom nejlépe Kovalenko, Hertz tradičně prostě góly, asistence, ten má prostě všechno ve své výbavě a hromada hráčů 4 a méně a to bychom měli. A co se týče financí, jak to teď vypadá, co se týče hodnot našich hráčů, Hájek 57 milionů, jeho aktuální tržní hodnota, Kakáče 40, Tomčak 30, Rodriguez, Armstrong, Nelson 20 až 30 zhruba, Kennedy Kovalenko se také drží na 20. A tady vidíte také zbytek našich hráčů, naším nejméně hodnotným hráčem, z těch, kteří nejsou na hostování, je Van de Ven a Kadlec 2 miliony, zhruba Jovanovič také. Ale ten na to, jakou má hodnotu, tak předváděl super výkony v této sezóně. No a zde už se, dámy a pánové, díváte na výsledky semifinále playoff o postup do Premier League. Kdo z týmu se podívá společně s námi v další sezóně do Premier League? A není to Bournemouth. Bournemouth, který spadl do Championship v této sezóně, končí v semifinále. Birmingham postupuje, stejně tak postupuje i Nottingham Forest, který porazil Huddersfield, se kterými jsme hráli. No a ve finále to dopadlo jak? Ve finále zvítězil Birmingham, takže se jich nezbavíme a tak jako se jim nepodařilo postoupit tak jako nám v minulé sezóně, tentokrát se jim podařilo postoupit společně s námi, takže je uvidíme i v další sezóně. Premier League získal titul Tottenham, tak to je zajímavé, 92 bodů před Manchesterem City, třetí Liverpool, Chelsea United, Wolves 6. místo a tady vidíte zbytek, sestupují Sheffield, Watford a Brighton. Takže s nimi se nepotkáme v příští sezóně. Tak Tottenham double zatím, zvítězili i v FA Cupu, takže po lize i FA Cup a uvidíme co Carabao Cup. Tam už zvítězil Manchester City, který porazil Liverpool, takže nebude to treble pro Tottenham. Atalanta získala Evropskou ligu, porazila anglický Leicester ve finále 2-1 a v lize mistrů Real porazil Manchester City 1-0, tak to těsným rozdílem. Super pohár 4-0, drtivé vítězství Liverpoolu proti Tottenhamu. No dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo a pokud se těšíte na Premier League, Sunderland jsme konečně dostali zpět do nejvyšší anglické soutěže a uvidíme, jak se nám tam bude dařit. Nebude to nic snadného, ale máme solidní kádr, pár velice nadějných hráčů, kteří se mohou dále ještě rozrůstat a vyvíjet. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Snad se uvidíme příště společně všichni u dalšího dílu. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne. Pište do komentů cokoliv, co chcete ohledně této sezóny nebo ohledně budoucí sezóny. S největší pravděpodobností od příští sezóny už budeme hrát hru v angličtině, protože pokud to nevíte, tak už roky ve FIFA je problém v češtině, že pokud máte hru zapnutou v češtině, tak týmy, dost týmů nemá na dresech své sponzory a jsou jenom prostě nereálné, holé, prázdné jakoby dresy a v Premier League je to většina klubů a vypadá to prostě dost divně a nereálně, takže pro příští sezónu, když budeme v Premier League, tak asi teda hru zapnu do angličtiny. Jako ti, co neumíte anglicky, tady v podstatě není co třeba český číst, všichni už víte, co kde je, co znamená. A v nějakém rozhovoru s novinářem a to můžu přeložit bez problémů pro vás. Takže já myslím, že nebude vůbec žádný problém ani s tou angličtinou, ale hlavně budou prostě reálné dresy tak, jak mají být. Každopádně, už mlčím, loučím se, mějte se krásně a příště naviděnou, naslyšenou.